Ready Player One. Kniha, podle které byl natočen film, na který jsme čekali asi jako na smysluplný text písně české kapely. Stálo to za to? A jaký je rozdíl mezi filmem a knihou? To se dozvíte v následujících pár minutách. Připravte se na to, že ve filmu je hledání klíčů a bran tak trochu jiné než v knize. V knize jste se totiž pomocí vodítek museli dostat k prvnímu úkolu, za který jste získali klíč. Na něm pak bylo vodítko a to vás dovedlo k dalšímu úkolu, který, když jste splnili, ukázala se vám brána, kterou jste mohli klíčem otevřít. No ale ve filmu, když jste splnili úkol, rovnou se vám k vašemu klíči objevila i brána, kterou jste mohli okamžitě otevřít. Úkolů, které jste museli splnit, i míst, na kterých se nacházely klíče a brány, bylo tedy ve filmu méně. A samotné úkoly? Ve filmu šlo o závod, do kterého jste se dostali vkročením do portálu, který se objevil ve chvíli, kdy první chlápek prolomil úplně první šifru. Což by mohlo zastánce knihy pobouřit hlavně tím, jak by byl Holidayův plán v tomto směru, řekněme, nefér, jelikož se závodu můžou zúčastnit jen ti, kteří na vozidlo mají peníze. A jak víme, Fate byl chudý. Ve filmu si vydělával tím, že sbíral peníze z aut, co se při závodu rozbila, a tím si doplňoval benzín. Což podle mě bylo vymyšleno dobře. Ale i tak se mi víc líbí knižní umístění prvního úkolu. Na planetu Ludus. Planetu plnou veřejných škol, kde jste se museli utkat v joustu s nemrtvým lichem a porazit ho, abyste získali první klíč. Bylo super, že další úkol už se knize trošku podobal. Najednou se ocitli naši hrdinové uvnitř filmu Osvícení. Tady Perilil hlavně H, asi moje nejoblíbenější postava v tomhle filmu. V knize se jednalo o film War Games a byl to úkol k nalezení první brány, kterou odemykal měděný klíč. Ve filmu je tedy hledání značně zjednodušené. Jak už jsem totiž říkala, stačí najít klíč a rovnou se vám objeví i brána. A poslední úkol se díky souboji se Sixtry, Sorrentem a celkovým uzavřením hradu IOI knize dost podobal. Taky tam jde o to, že vlastně hrajete adventure, ale hrajete ho tak, abyste našli ten easter egg. Úplně první easter egg, co se kdy objevil. Něco k hlavním hrdinům. James Holiday. Jeho avatar je čaroděj Anorak. Podle knihy mu tohle jméno dala jeho kamarádka ze střední. Upřímně řečeno, ve filmu se může zdát divákovi sympatičtější než v knize, kde je opravdu posedlý 80. lety 20. století. A za neznalost jakékoliv maličkosti, která je ale pro něj důležitá, z popkultury 80. dával svým lidem padáka. A to bylo horší, čím starší byl. Ve filmu se jeho posedlost osmdesátkami přímo na něm projevuje hlavně tím, jak vypadá. I mě ve filmu bavil Holiday víc. Byl vtipnej i tím, jak koukal do blba a tak. Byl ve svém světě a jeho charakter jste chápali. Ogden Morrow, jediný kámoš Holiday a později společník, který vlastnil polovinu všeho z Oasis. Mrzelo mě, že mocný Og, to je jeho avatar, ve filmu vlastně vůbec nebyl. Morrow tam měl takovou menší roli a to podle mě byla škoda. Protože našim hrdinům daleko víc pomohl v knize. Wade Watts, 17-letý kluk, co bydlí v komínech. To nechali ve filmu i v knize, jelikož jde o ikonické místo, které se objevilo i na obálce jednoho vydání Ready Player One, a tuhle obálku pak použili i jako záběr ve filmu či plakát propagující film. Kluk, co žije ve špatných podmínkách jako většina civilizace jeho doby a musí utíkat do své skrýše v hromadě aut, aby se vůbec mohl připojit do Oasis. Ano, říkám tomu Oasis, i když je to Oasis, dobře, v pohodě. Kde navštěvuje systém veřejného školství, to teda v knize, ve filmu se o škole nezmiňují, není to potřeba, protože úkoly jsou změněny, jak už jsme říkali. Jeho avatar je Percival. No a asi vás překvapí, jak přišel o rodiče. Jeho máma si střelila zlatou a jeho tátu zastřelili při tom, když přepodával sámošku. Artemis. Nejdřív jsem si myslela, že se její filmový avatar tomu knižnímu vůbec nepřibližuje. Ale nakonec, až na to, že ve filmu je víc dočervená a má méně podsaditou postavu, to zase takový rozdíl není. I její povaha je podobná. Jen musím říct, že není tak naivní jako v knize. V knize by totiž chtěla za výhru nakrmit všechny lidi na planetě. Ve filmu je její chování a rozhodování podloženo motivy, které dávají trošku větší smysl a jsou trošku víc promyšlený. Mezi Artemis a Wadem je romantická linka, kterou, sorry Erneste,
ale zvládli scénáristi udělat líp než sám autor v knize. Inch je Wadeův kamarád, jediný kamarád a znají se jenom přes Oasis. Za mě super avatar, i když úplně jiný než v knize, a peníze si vydělával v PvP arenách, čemuž odpovídá i jeho filmový vzhled, ale v této aréně se objeví jen na začátku filmu, jinak si přivydělává tím, že opravuje stroje a dopravní prostředky uvnitř Oasis. Daito a Shoto, kámoši, co se znají jen přes své avatary a jsou oba Japonci, jednoho z nich vyhodí z okna a nafilmují to jako sebevraždu. Ve filmu je Shoto a film je dělaný pro mladší publikum, takže tam nikoho z hlavních hrdinů nezabijou. Spoiler, ale jako bych tady nebylo dost, takže smůla. Sorento, knížce takovej badass a drsnej biznismen. Na tuhle tu postavu jsem se tak těšila, když jsem zjistila, že jí má hrát Křeník. No, bohužel byl podán jako děsnej Yoda, biznismen, co jde za prachama, to tak jako mělo být. Ale takovej pozér, jako fakt vážně trapný záporák, který je za blbečka, a to mě docela mrzelo. Airok, ve filmu docela důležitá postava. A musím říct, že je fakt vtipná, jako pobavil nás všechny. Ale v knize to byl takový pozér, co se tvářil, že je děsně schopný Gantr, ale věděl prd. Jeho avatar byl prostě nějaký jako vazoun, ale nebyl tak super jako ve filmu. Jeho postava se objevila asi na dvou stránkách v knize. Chodil do Ageovy četovací místnosti, Age si docela užíval, jak prd ví o všem kolem hledání Holidayova vejce. Jediná zajímavost na Airokovi je, že vymyslel opravdu skvělou přezdívku pro Wadeova avatara, Perzivala, říkal mu Penisvale a tak podobně. A teď něco k easter eggům, kde kdo si stěžoval, že easter eggy tu nebyly tak moc jako v knize. Oprava, nebylo tu tolik easter eggů z knihy. Nejen proto, že Warneri nemají práva na různé postavy z filmů a seriálů, ale také jsme si jich na první pohled nemuseli všimnout, jelikož byli někde v davu. Nebo šlo o kousky zkombinovaného oblečení a tak nám to hned nedošlo. Já osobně jsem si žabáka z Battletoads všimla, ale netušila jsem, odkud je. A hlavně je z 91. Našla jsem si to, pohoda. Tím se dostáváme k další části, a to easter eggům z dob po 80. Takže za prvé, jsme v blízké budoucnosti. Tím klidně můžeme ospravedlnit to, že vidíme postavy z Halo nebo Overwatche. Navíc tím filmaři přitáhli publikum naší i mladší generace. O což se určitě pokoušeli, soudím podle vtipů, jako je neustálé otevírání dveří a překvapování osazenstva dodávky na konci filmu. Nebo nakopávání do rozkroků a tak podobně. Ale vtipy byly i pro nás starší. Mně doteď uvízlo v hlavě hlavně to, jak se Sorrento snaží přesvědčit Wadea, aby začal hledat vejce pro IOI. A říká mu, chceš Millennium Falcon? Dáme ti ho. A Wade na to odpovídá, vy máte Millennium Falcon? Dobrý, že jo? Pokud nechápete, tak práva na Star Wars má Disney. A tak nemůže Sorrento nabídnout něco, co se ve filmu Warner Bros. Nemůže ukázat, že jo? V knize nám byl každý easter egg vypsán a tak jsme si mohli, i když jsme ho neznali, sednout k počítači a vše si vygooglit. Ve filmu nemáme na googlení čas. A podle toho by se vlastně mohl poznat každý dobrý akčiák, ne? Nemáš čas na googlení. Ale celkově mi tam chyběla ta posedlost osmdesátkama, kterými v knize žijí takřka všichni. I ti, co už Gantři nejsou. Za mě hlavní mínus? Muzika. Remixů osmdesátkový americký hudby tam najdeme opravdu málo. Může mi někdo říct, kde je Take On Me od Aha? Tenhle song by jeden čas zvolili Američani za svou novou hymnu, kdyby jim to v ten správný čas někdo nabídnul. Takže se my milovníci knihy musíme spokojit jen s tím, že budeme knihu číst a k tomu si zapneme vybraný playlist. Musím říct, že konečný souboj, kde mělo stát několik robotů z japonských seriálů, filmaři vyřešili galantně jedním Gundam robotem a Mechagodzillou. No a chápu, že Iron Giant je pro některé z vás součást dětství, ale jde o výmysl Spielberga a scénáristů. V knize nebyl. I když jsem hned po skladnutí filmu nebyla moc nadšená, stejně asi jako většina lidí na předpremiéře, kdy jedna slečna odcházela pryč a říkala, to nerozdejchám, někdo další stál ve dveří a řekl, já věděl, že to bude špatný, a někdo další ještě pronesl, no tak to je teda hrozný, tak teď tomu filmu tolik nezazlívám. Protože toho nadspat děj knihy o 450 stránkách do 2 hodin filmu se filmaři zhostili opravdu statečně.
A nedělali to úplný zelenáči. Motivace každé postavy byla vysvětlená a očividná a její jednání jste chápali. Mně osobně se trochu nelíbilo grafické zpracování Oasis. Taky vám přišlo, že se mění kvalita obrazů? No i to se dá pomocí knihy vysvětlit. Bejt nám říká, že linie věcí v Oasis působí jako v reálném světě, ale když se pořádně na něco zadíváte, poznáte, že jde jen o dobrou simulaci. Teď přijde to ale. Počkejte si. Ale nejnovější konzole už vám skoro nedovolí poznat rozdíl. Chápeš to? No prostě to, že se mění kvalita grafiky, se dá lehce vysvětlit tím, že záleží na tom, z jaké konzole se zrovna díváme. A díky tomu dává smysl i to, že Soren to nepoznal, že jde ještě o simulaci, když mu hackli jeho konzoli a že mu hned nedošlo, že před ním kluci opravdu nejsou a nedrží mu pistoli u obličeje. Měl přece to nejnovější vybavení, co bylo na trhu. Už jenom poslední mínusy filmu, dobře? Lidi lítají po ulicích s konzolem. Jako vážně, už vidím, jak tam má nějaký kolo, jak zakopne, protože tam střílí. Prostě nikdo by nechtěl takovouhle virtuální realitu. Prostě chodíš po ulicích, nebo běháš, ještě k tomu. Taky se hodně děje odehrává v reálném světě, nejenom přes Oasis. Což ale ve skutečnosti podtrhává vlastně to poselství filmu a zároveň i knihy. Takže to je jenom moje takový osobní jako znechucení menší, ale ne, že by to nějak úplně snižovalo ten film a ten zážitek z toho filmu. Budu moc ráda, když mi pod video napíšete, čeho jste si všimli, čeho jsem si určitě nevšimla já, o čem byste se hádali a co si myslíte o knize a filmu a prostě všechno kolem Ready Player One. Taky mám spoustu sociálních sítí, znáte to, prostě všechny moje stránky zadejte všude možně a tam to určitě něco vyjede. Samozřejmě je odebírejte, no a řekněte mi, co by se měla natočit dalšího, co byste třeba chtěli vidět. Tak se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj!